za dva týdny jdu taky, brácho. Tak dvakrát ti nespadne mejdlo. Na tuhle chvíli čekal dlouho. Baby, svoboda. Kde jsou prachy? Zakopaný. Pokud se chce dostat ke svým penězům... 13 měsíců čekám jenom na tenhle podělaný moment. Musí se z něj stát... Promiňte, vy jste kdo? Miller, budu tady na výpomoc. Učitel. Vraťte se, prosím, prosím. Koukejte z toho dvora vypadnout, nebo vám zmaluju ty vaše opírsingované držky a nakopu vás, že si nesednete. Se speciálními metodami výuky. Kde jsou všichni? Asi dole, ne? Vyučování už začalo! Hezky všichni nahoru! Tímhle jsme si vyjasnili, kdo tu ven. Bláznivá komedie. Vy jste učitel? Jo, proč? Tohle už je přes čáru, jste naprostej magor. Drž hubu. Co to tady děláš? Promiňte, nemohla byste přejít na jinou tyč? Neupejpej se, do toho. Vypadají traumatizovaně a co to mají na obličeji? Vyráběli si jmenovky a zmazali se a ty si dej odjezd a neuč mě učit. Fuck you, pane učiteli. V sobotu ve 20.15 na Joy Cinema.